Tak krab, měli jsme obcrti dál. Ty by mohl začít poukat, třeba. Zbeňku, zamávej nám! Ty to je lom, vole. Ale jak je to hezký, když se z toho lomu pak udělá něco takovýho. Zmínku, zahoď to, třeba se odstrčíš tím. Ale ty už tam byl, ty vadě, poprav k němu a odstrč ho. Co uděláš? Zbyňko, ale ten vor musíš vrátit. A slívej si, máme kocápku, náram, náram, náram. Když ti vítr napne plachtu, když ti plachta popožene jachtu, jak šťastné je žít. Jak snadné je žít.